2012. Jo, Janov Ghetto, co má světlo. Jo, či. Roma, my jsme doma. Roma, my jsme doma. Cikánská Roma, poznáš cikánskýho Roma. Když si tady asi květnu, asi přesnu, když si sednu. Vidím všecko tmavě, vidím věci na brýle. Vidím matony, vidím tebe dve. Vidím žetony, vidím sebe. Vidím nějakou syračka, madačka, pečka, ženská. Tohle není jednička, Petrojka, tohle není trojka. Ještě vidím jako hojka, tohle není hokejka. Ty jsi světa, která říká OK, teda se na mě kouká, která jenom kouká. Která říká OK, na mě koukej, vítry na mě dítry, jako 4, 1, 2. Však je to tak, ty na mě navidívá. Všecko mi utírá, všecko slívá, když se na mě dívá. Hlavou kývá jako vagina, oči zapíná, hlava vypíná. Moje už je, to je na muže, kdo mi tady nepřemůže. Dočkou šutě jako pes, odmíhneš celý les. A jsem tady kněz, rozebnu tě na 3 kousky. Udělám z tebe housky, na to pochodkovej salátek. Ty si jenom kvůli, tak si dej radši šátek. Není pátek, tady nesnaž lidi. 2, 3, FF3, mám přicházet velký bratři mu, tady si jenom týdnu. Do nás to, ty si ta pravá, ty si ta největší. Jenom jsem potkal, jo, teď jdu domů, říkám ti, zíkli se do naha. Teď mlátí po zadku, 1, 2, 3. Přicházejí naši bratři, autovat, aha. Potřebuje nemocnice, nebo není zdravá. Nechám na papaji hočice, jo, konvice, když jí polila. Byla to něco, ona se kouřila, než kokot jako máte, když vykala, možná, že jí dám papa, možná, že jí bude mám. Čují to do pičí, řeknu jí to tak. Když holka křičí, u rodičí nezachrání rodiči. Co to hasiči, pitoma jako řecka. Tohle nejsou od dětské FT3. Jeden jo, tak to řekneme jako matecká trojka. Roma, my jsme doma. Roma, my jsme doma. Hasiči, jdi do piči. Do